Dobrý den, my jsme děvčata ze základní školy Prušánky a rádi bychom vám představili našeho pamětníka a to, co nás z jeho povídání zaujalo. Ahojte holky, omlouvám se, že jdu pozdě, zdržela jsem se s výběrem středních škol. To já už mám vybráno, chtěla bych jít na klavírní konzervatoř. No já mám zase ráda děti, takže zvažuji pedagogickou střední, ale víte, že to tak dříve nebývalo? Cože? No jo, tehdy se psaly nějaké kádrové posudky, říkal to děda. Jo, babička mi o tom taky vyprávěla. Prý ti tam napsali, jestli tě doporučí na nějakou školu nebo ne. Takže to nezáleželo jenom na tom, jak dobře se učím? No, prý ne. A co jim teda vadilo? No tak, chodíš třeba do kostela? Jo, většinou chodím každou neděli. No tak, to by jim třeba vadilo. Cože? Vždyť víra pomáhá spoustě lidem, aby se vyrovnali s těžkými situacemi. Jo, jo, přesně. A nebo když rodiče měli něco proti tehdejší politice tak, a říkali to veřejně, tak ti to mohli kyně zakázat. No to byla teda doba, ještě že už je to za námi. Pomocí této scénky jsme vám ukázali část příběhu našeho pamětníka, který nám neříkal jenom o víře, ale říká nám také o vojenské službě, kterou absolvoval v Olomouci a našel se tam spoustu kamarádů, které má i dodnes. Tímto chceme poděkovat paní koordinátorce, lektorům i naší paní učitelce za pomoc při této práci na tomto projektu a děkujeme i našemu pamětníkovi, který se s náma podělil o jeho příběh.